V Hlohovci pořádají místní vinaři výstavu vín každoročně na neděli velikonoční. Letos byla v kulturním domě už po 49. A i když byl sváteční víkend poměrně chladný, účast na zdejším koštu byla stejně velká jako každý rok. Opravdu ten košt má své příznivce dlouholeté stále a v podstatě jsou to příznivci z celé republiky, jak jsme zjistili, bez průzkumu, jenom povídáním a besedováním u stolu vzorku vína. Odborná komise, která měla celkem 77 členů, hodnotila 545 vystavovaných vzorků. Kromě místních přispěli na letošní výstavu také vinaři z Lednice, Bulhár, Břeclavy, Moravského Žižkova, Poštorné, Valtic nebo třeba Horních Věstonic. Nejvíce je zastoupený Riedling Vlašský, Vedlínské zelené, Svajgodrébe, Svatovavřinecké, Rosečka. Není to úplně nejlepší a ty vzorků je taky míň, protože ta kvalita hroznů byla nižší, postihlo to Plísně a takové věci, takže je to poznat trochu. No. Mezi šampiony se dostala Pálava od Jaroslava Votavy z Charvatské Nové Vsi nebo Cabernet Moravia Jakuba Baránka z Břeclavy. Nejlepší kolekci vín měli vinaři z Rakouska Vodička Marouš. Za nejlépe ohodnocené rosé si pak odnesli ocenění výrobci vína z Pražské botanické zahrady. Z místních vín uspěl Savignon Josefa Grandiče. Gro toho udělá tchán Josef Grandič, který tady teda dneska není, takže jsem byl pověřený, abych to převzal tady za něho. Samozřejmě jsme rádi, protože už i dneska u té prezentace těch vín při prodeji nebo při tady těch degustacích jako v samotném sklepě, tak člověk tady s tím to může operovat. Asi tisícovce návštěvníků hráli k poslechu muzikanti z cymbálové muziky Notečka z Charvatské Nové Vsi. Převážná většina hostů byla kvůli chladnějšímu počasí v areálu kulturního domu. Když je ale hezky, patří k výstavě vín Hlohovci také ochutnávka pod širým nebem a pikniky na trávě.